Čau čau, tady Dider a vítejte u dalšího videa ze hry Elder Scrolls Online. V tomto videu si vysvětlíme nejdůležitější typy pro začátečníky i pokročilý hráče, takže jdeme na to. Úvodku určitě je vývoj postavy. Máme tady tři rody, Daggerfall Covenant, Aldemary Dominion a Ivan Harpact. Ty se dělí na tři rasy vždycky. Když si vybereme jednu rasu, například z Daggerfallu Covenant na Bretony, tak budeme bojovat proti Aldemary Dominionu a Ivan Harpactu v Cyrodiilu v Open PvP, ale můžeme s nimi být v dungeonech, můžeme s nima být v gildě a můžeme s nima chodit do Battlegroundu. Ale v Cyrodiilu budeme bojovat proti ním, což je prostě Open PvP, takže jenom v PvP se s nima nesetkáme. Jak je to možné? Protože tam Real Unlimited vlastně spojil všechny kontinenty dohromady, takže už nejsme od nich oddělení, ale můžeme s nima normálně hrát. Taky tam Real Unlimited způsobilo to bylo DLC starý, že nemusíme měsíčně už platit membership na ESU, takže ta hra vlastně, když koupíme základní hru, tak už nemusíme měsíčně nic platit, jenom kdybychom chtěli, tak můžeme mít ESO plus a to má jistý výhody. Dále tady je Imperial. Imperial je vlastně rasa, která se může v Cyrodiilu připojit k jakýkoliv rodu a má jistý další výhody, ale můžete ji mít jedině, když si ji buď koupíte v Krongstoru za krony, který získáte buď za měsíční membership, kdy si každý měsíc chodí 1500, anebo si to koupíte za peníze. Ale není to žádný pay to win, ten Imperial jenom pro ty, co vlastně mají rádi klasický z Oblivionu Imperiály. Má to sice nějaký jiný pasivky, ale že by to bylo nějak OP, to se říct nedá, dá se hrát normálně bez toho. Dále tady máme klasy. Klasy tady máme Dragon Knight, Sorcerer, Nightblade, Templář, Warden, Necromancer. Takže kompletně 6 klas. Ty klasy způsobují to, že vlastně tam máte skill line, vždycky u každého jinou. Ale jestli chcete být v této hře tank a zároveň healer, tak nejste limitovaný klasou, ale můžete vždycky být to, co chcete. Nejste vůbec jakoby limitovaný svojí úlohou, jo? Můžete být tank healer, damager healer, jo, můžete si to takhle nakombinovat. Samozřejmě, proč ale je důležitý si tu rasu vybírat? Hlavně proto, že má specifickou skill line, který potom třeba má je víc lepší na healování, nebo naopak víc zvyšuje damage, takže furt je lepší si to vlastně jakoby mrknout, jaká je tam skill line a podle toho si vybrat vlastně jakou roli pojedete. Dále tady máte body, takže to znamená, že si tady vytvoříte postavu ideálně, jak si přejete. A ještě face si upravíte. A pak už dáte jenom jméno a můžete dál hrát. Tak, jdeme na další topik. Soubojový systém v ESU je velice zajímavý, protože je rozdělen na dva bary, který mezi sebou střídáte a máte na nich nasekaných několik skillů. A znamená to, že vy si musíte vybrat, co vám vyhovuje, nejlíp v čem hrajete, tak abyste měli ideálně na baru nějaký ten heal, nějaký ty útočný talenty plus nějaký ten finisher, takzvaný execute, který vašeho protivníka zabije, když má nižší HPčka. To znamená, že jak vidíte, tak můj finisher je tu ten. Tady takhle a finish a vlastně dokončí ten zbytek. Každopádně takhle prostřídáváte mezi dvěma bary a máte to udělání tak ideálně, aby na jednom baru byly například buffy a heal třeba a na druhém útočný talenty. Jak vidíte, já ho můžu rychle takhle vyměnit, třeba se vyhýlovat a nebo si aktivovat svoje buffy. Max level je tady 810, to je zatím cup, přes tady potom dál už nejdou pointy, to budí champion pointy. Takže vy expíte do 160, to se vám potom pořád zvyšuje level, dostáváte skill pointy, který potom dáváte do talentů, které tady máte. Tady ty Sky Shardy, to je navíc, to vám potom za chvilku ukážu, jak to vypadá. A ještě, když expíte, tak vlastně tady si zvyšujete buď magii, život a nebo staminu. Důležitý je vidět, že při vašem expení se zlepšují vaše skilly, které se potom dají vylepšit ještě takzvaným morfem, který buď se zaobírá staminou nebo magií, že buď vám odebírá jedno nebo to druhý. Vám naopak něco přidává. Například tady, když máte morf, vlastně počkejte, já se podívám, jestli tady mám něco nemorfovaný, ale spíš mám všechno zmorfovaný, co potřebuju, takže to vám bohužel teďko neukážu. Každopádně, když máte nějaký skill a ten potom vylepšíte na určitou úroveň, tak vám potom to nabídne, že ten skill můžete morfovat, který vám přinese další bonusy.
Dále, co se týče equipu, tak když máte vlastně expíte od té jedničky do té 160, tak pořád máte nějaký gear, který furt měníte, ale v podstatě nemá smysl si teďko vybírat gear do té 160. Gear se potom sbírá na maximum a to je ta 160, kde se potom expí do 810, za které jsou champion pointy. Takže 160 je max pro gear, jo? Takže do té doby fakticky nemá smysl se honit za gearem. Naopak, vy si ten gear vemte a zkuste si ho vylepšit tak na max, to znamená, že když máte například heavy armor, tak se vám tady otevírá skill line pro heavy armor a vy čím víc tu zbroj nosíte, tak tím se vám to tady vylepšuje a potom získáte jistý pasivky. Jo, to platí na každou část zbroje. Nejlépe uděláte, když budete mít každou část zbroj jinou. Já mám teda teď momentálně všechno heavy, ale mám v plánu udělat ramena a hlavu light a jednu medium, abych si právě ještě víc tady zlepšila jednu z pasivek, co tady je, aspoň 1% mi třeba zvýší staminu nebo tak. Equip je v této hře velice důležitý a kdo říká, že ne, takže equip rozhoduje o tom, jaký máte silný bonusy vaší zbroje. To znamená, že vy si vyberete nějaký set, který má určitý bonusy. Například já mám Vario Fury set, který si myslím, že se hodí jak do PvP, tak do PvE. Jak vidíte, přidává mi můj damage zbraně a to se stakuje 5x po sobě. Takže vlastně já dávám větší damage protivníkovi, čím víc do něj šiju. A pak tady máte monster sety. Monster sety tak padají ještě zvlášť z dungeonu a vlastně ty mají další bonusy navíc k vaší zbroji. To znamená, že vy si vždycky vybíráte sety podle toho, jaký bonusy chcete mít a takhle si s nima hrajete. Pak tady máte další bonusy, ty máte ve šperkách, takže vy na té postavě můžete mít velice hodně bonusů, když to šikovně uděláte. Ve hře se dá jíst nebo pít. Jídlo vám přidává jistý staty a samozřejmě pití, ale nemůžete to kombinovat, vždycky si musíte vybrat jenom jedno. Takže například jídlo mi tady přidává max health, max staminu a ještě health recovery navíc. Můžete si mezi tím vybírat mezi různýma druhama a nejlépe buď si je sami vyrobíte, anebo že je koupíte v aukci. Ve hře samozřejmě existují poušny a poizny. Poizny máme například zbraně, které přidávají damage, nebo naopak zbraně, které protivníka otrávní a vám zrychlí vaši pohyblivost. Můžete si vybrat z několika druhů, můžete si je sami vyrobit, anebo je zase koupit v aukci. Poišny například zase vám vrátí staminu nebo život. Navíc vám dále přidávají nějaký bonusy, zrychlení recovery, a nebo například grants major brutality, to znamená, že se vám zvýší paper vašeho damage. Můžete se například i zneviditelnit, takže zase existuje hrozně mnoho druhů a vlastně to díky alchymii, protože vy můžete různě zkoušet bylinky a vytváří to jiný efekty a z toho potom vzniknou různý speciální efekty pro vás, pro váš poišn. Po vytvoření postavy dostanete dvě nabídky, buď že půjdete udělat tutoriál, anebo půjdete přímo do světa bez tutoriálu, to se hodí pro hráče, který už tutoriál prošli, už hru znají, když si třeba koupí nový datadisk, tak po každý se vás zeptají, chcete projít tutoriál, nový datadisku, a nebo ne. Já i doporučuji jít znovu ten tutoriál, protože většinou je to součást příběhu, takže se něco nového dozvíte a je to většinou takový krátký základní typy prvků hry jsou tam vysvětlený, takže je lepší si ho prostě projít i pro nový hráče, protože jak říkám, vždycky tam je něco zajímavého, což je škoda, aby vám to uniklo. Každopádně, hlavní linie, to znamená questy, jsou označený vždycky takovýmhle symbolem. Jo, to jsou hlavní questy příběhu. Můžete se potom podívat do svého žurnálu, tedy do knihy questů, a podívat se, já jsem teďko tady momentálně v Elsevieru, a tady právě mám označený tento quest, který je označený i tady tím symbolem, že je to hlavní quest Zone Story. Jo, takže tady máme přímo tenhle ten. Hned vám ukážu, jak vypadá označení vedlejší questů a daily questy. Vedlejší questy bývají označený tímto symbolem. Jednoduše černý symbol, na který kliknete a dávám nějaký random quest, který vede k vedlejší linii. Většinou jsou ty questy dost zajímavé i ty vedlejší, takže doporučuji plnit, získáte za ně nějakou zbroj a můžete získat i motiv, nějaký style, který můžete potom prodat a nebo si ho můžete schovat. Je to nějaký styl zbroje, kterou si můžete vyrobit, která vám sice nic nepřidá, ale budete vypadat třeba líp nebo tak a samozřejmě XP a goldy. Daily questy jsou označeny tímhletím modrým symbolem, který symbolizuje, že můžete si vzít daily quest na každý den a například jít zabíjet draky, který když si ten quest naberete,
Oh, shit. Tak. Zmáčknete M-ko, tak tady vidíte, že máte za úkol zabít draky. Když ty 3 draky zabijete, získáte speciální reward, odměnu od ní a většinou to stojí za to, protože vám spadne motiv, například, který tady je už větší šance, že spadne a ten můžete prodat a nebo si ho nechat. A většinou se pohybuje kolem 15 000 goldů, takže to by šlo. Dále máme questovou lineu a to jsou například battlegroundové questy. Ty jsou pod tímto symbolem a například se to týká battlegroundu, kde musíte vyhrát 5 battlegroundů a získáte body, který potom můžete zvýhodnit v Cyrodiilu, že si koupíte gear či nějaký útoční stroje na zničení hradu v Cyrodiilu, takže je to zaměřené na PvP. Dále tady máme Fighters Guild, Magic Guild a poté ještě Dark Brotherhood Guild a Chief Guild, to jsou potom DLC guildy. Každopádně, když se přihlásíte jedný z nich, získáte skill line a nejste limitovaný, můžete se přihlásit ke všem. Dalšími činnostmi v ESU je například Delf. Delfy jsou takový mini dungeony, kde většinou je Sky Shard. Sky Shard je taková věcička, při který když do ní vstoupíte, tak získáte jeden skill point. Hned vám to ukážu, ale ještě vám vysvětlím další symboly na mapě. Tohleto, tenhle ten symbol té lebky, je většinou bossík. Je to velký boss, který má víc HP životů, většinou je potřeba víc lidí, aby ho skolila, ale samozřejmě, když už se potom max level, tak za 160 a dále, tak ho dokážete skolit sami, když máte dobrý gear a dobře víte, jak se skillama, dobrý heal. A většinou tam padnou nějaký lepší věcičky, ale spíš ty goldy a nějaký krystaly na oživení. Každá zóna má několik Sky Shardů, které můžete oběhnout a získat z toho například 27 Sky Shardů. To jsou další skin pointy, které potom můžete si dávat do svých talentů. Jednoduše na něj kliknete a tady vám to ukáže, že musíte sebrat vždycky 3. Vždycky 3, abyste získali jeden skill point. Každý den se otevírá možnost vylepšovat svého monta, zároveň kde si monta koupíte. Přiběžíte k tomuto stajníkovi a tady vidíte, jak se vašemu koníkovi daří. Za 250 goldů můžete zrychlit jeho rychlost, staminu, anebo kolik unese. Ještě jedna vymoženost na tom je taková, že když to zvyšujete, tak se vám trošku koník vylepšuje, že třeba se změní jeho zbroj, nebo tak, jo, když zvýšíte kapacitu, kterou unese, tak po straně se vám objeví bágly, když to třeba budete mít na 16. Jo, takže mně se to teda moc nelíbí mít na koni bágly, ale tak někomu se to třeba líbit může, kdo jede spíš PvE a chce mít nějakého takového Indiana Jonesa rádoby, jo? Takže tady se to takhle zvýšíme a to znamená, že teď budeme ještě o něco rychleji běhat. Každopádně, když si chcete koupit koníka, tak to samozřejmě takhle u toho stajníka tady máte. Dají se tady koupit jenom koníkové, bohužel nic jiného, ale kdybyste chtěli samozřejmě nějakého lepšího koníka, tak si ho musíte koupit tady v Kronk Store. Pardon, teď jsem mrkla vedle. Tady, Kronstorm. A tady už potom máte možnosti, buď že vám padne tady z té krabice, a nebo si ho rovnou můžete tady koupit za Kronstorm body. Aukce je místo, kde buď kupujete nebo prodáváte vaše získané předměty. Jak to ale dokážeme? Takže, když nejste v žádné guildě, můžete pouze kupovat předměty. Když naopak chcete v té guildě prodávat předměty, musíte se do nějaké guildy přidat. Nejlépe uděláte, když tady kliknete na Guild a dáte si Guild Finder, což je nová možnost. A tady vyplníte vlastně, co potřebujete. Takže vyhledáte například PvP, roleplaying, training, to znamená, že chcete prodávat svoje předměty. Kliknete na tu guildu a přidáte se do ní. Musíte nejdřív ale počkat, než oni vás přijmou, ale stačí, když se mrknete, jestli je povinný čekat nebo na jejich potvrzení, nebo se tam můžete přidat automaticky. Jakmile v guildě jste, už můžete prodávat nebo naopak kupovat předměty za levnější cenu. Jako každé správné MMO musíme mít profese, tudíž kraftování. Začneme blacksmithingem. U každého je to v podstatě stejné. Musíte mít curky, který buď nazbíráte na zemi, nebo skraftujete, rozdělíte ze zbroje, s kterou najdete, a nebo vám to naopak padne z nějakého dungeonu. Co je tady důležitý? Vědět, že my, aby jsme mohli něco vyrobit, tak nejprve musíme mít nějakým způsobem vyexpenou tu naší skill line. Takže tady máme dole craft a tady máme všechny profese, které potřebujeme. Takže
Máme tady blacksmithing, takže začneme u metalworkingu. Metalworking je ten základní, takže my budeme vyrábět základní zbraně pro určitý level. Potřebujeme k tomu několik věcí. Potřebujeme znát nějaký styl zbroje. To znamená, že nejlíp uděláte, když půjdete do aukce a koupíte si nějakou základní knížičku, která vás naučí nějaký určitý styl, protože ten styl potom vlastně dělá druh zbroje, jakoby jak bude vypadat, abyste si ji mohli vyrobit. Ty knížičky stojí 500 jakoby goldů, takže drahý nejsou. Navíc můžou vám padnout třeba z dungeonů anebo z nějakých questů, když budete koukat do truhel, tak vám třeba padnou. Jestli chcete vidět podrobněji, jak se s profesema zachází, mrkněte se na moje video, dám ho do popisku. Další důležitá mechanika je portování. Portovat se můžete skrz Vajšrajny, to znamená, že na ně kliknete, ale musíte ho mít objevený a přesunete se na místo, kam potřebujete. Dále se můžete přesunovat pomocí přátel. Když kliknete pravým tlačítkem na přátele, dáte travel a můžete se přesunout Vajšrajnu, který je nejblíž od vašeho kamaráda. Plus můžete se portovat přes lidi z gildy, takže když třeba se někam potřebujete podostat, tak se podíváte, kde třeba člen gildy je, zjistíte, že tam potřebujete, tak se tam portnete. Takže tady jsou Vajšrajny a pomocí těch se můžete portovat na potřebná místa. Dungeony, tedy PvE, jsou dva způsoby, jak to získat. Nejprve asi nejlehčí způsob je přes Group Finder. To znamená, že si tady na liště najdete Group Finder pod péčkem, otevřete si ho a dáte si joinout do hledání. To znamená, že ono to bude hledat další lidi, kteří jsou nastavení tedy podle rolí. To znamená damager, healer a tank. To klasicky furt zůstává. Ale jak říkám, já jsem sice damager, ale furt jsem se jakoby dávala jako tank, protože nehraje to roli, jakmile nejdete třeba veterán nebo trial, tam už samozřejmě musíte mít ty role specifický. Jinak zvládnete se třeba uhýlovat i sami, jo, opravdu to není náročný v těch dungeonech. Takže vždycky si dáte Dungeon Finder a na každý nový den máte premium rewards, to znamená, že vy dostanete 100 000 XP plus ještě premium supplies, to znamená nějaký premium zbraně, které můžete využít buď na kraftování, nebo se vám budou hodit jakoby sobě, anebo je prodáte v aukci. Každopádně je dobré expit přes dungeony. Doporučuji to, protože je to opravdu nejrychlejší asi cesta, jak vy expit svoji postavu. Dále můžete potom, už tady jak vidíme, i battleground si dát a taky samozřejmě to platí na každý nový den, co to jdete poprvé v ten den, tak získáte zase ten premium supplies a ty expy navíc. Jinak klasicky se tam pohybují expy kolem 20 tisíc, nějak tak, jo, teď úplně nevím přesně. Každopádně, co je důležité ještě vědět. Když si dáte mapu, tak dungeon máte vždycky označený tímhletím znamínkem. Tohle je zrovna DLC dungeon, takže to ještě bych potřebovala mít to DLC, abych ten dungeon mohla jít, ale každopádně dungeonů je opravdu hodně bez DLC, když si dáme těch druhů, tak tyhle jsou právě bez DLC, takže vám to vystačí a nepotřebujete dokupovat žádný DLC. Pokud tedy byste chtěli třeba speciální set, který padá jenom z toho DLC. A máme tady dvě rozdělení. Normal Dungeon a Veteran Dungeon. Normal Dungeon je lehčí, když se ho dáte, je to úplně stejně, padá tady zase to speciálně ten nový den, to ještě nešli. Když se dáte ten veterán, nemění se nic na tom, ty expy jsou furt stejný, jo. Takže je to jedno, jestli budete normál nebo veterán na ten nový den. Každopádně, když potom jdete veterána, tak máte lepší brnění, vám z toho padá. Jo, ty bossové jsou sice těžší, ale padají vám z toho lepší věci, rovnou jakoby fialový. Takže, to bychom měli ty dungeony. A teďko ještě jedna věc, a to jsou pledže. Pledže můžete jít, tuším, na 40. nebo 50. levelu. Ale doporučuji, abyste chodili až po 160. levelu, protože vám padají z toho klíče. A ty klíče potom otevíráte tyhle ty truhličky a z těch vám padají speciální monster sety. Já například mám tady ten monster set. A monster set je ramena a helma, který vám přidávají ještě zvlášť bonusy a vždycky potřebujete mít jenom dva. Jo, nemusíte mít pět jako na hlavní zbroj, ale jenom dvě části, které přidávají vždycky nějaký dobrý bonusy. Každopádně vždycky k němu přiběhnete, jsou to daily questy, takže na každý den je jiný, jo, takže
Neschovávejte si furt ty starý. Můžete jít, ale lepší je vždycky vyhodit. Nabrat si pledže, dát si specifický ty dungeony, který ty pledže chtějí, protože vždycky v tom pledžu vám dají nějaký dungeon, který máte splnit. Když ho splníte, tak dostanete klíč a ještě nějaký XP. A teď je tady novinka, že vy si uděláte třeba, půjdete pledže, těch je většinou se chodí třeba 4 pledže, a nebo 5 vlastně na 5 klíčů, takže 5 pledžů, to znamená 5 dungeonů. A když je splníte, ty specifický, co oni chtějí, tak získáte 5 klíčů a těch 5 klíčů můžete proměnit za set, který vy potřebujete, už si ho rovnou koupíte a nemusíte ho losovat v těch truhlách, protože to, aby vám to padlo, tak to vždycky byla malá šance a padlo vám vždycky hrozně jiných věcí, jo. Ale ještě jedna důležitá věc, vám tady padnou jenom ramena. Nic jiného, jenom ramena. A helmu vždycky musíte jít zvlášť na ten specifický dungeon, kde ta helma padá, ale to vám padne vždycky 100%. Takže to se pak nemusíte bát, že by to bylo až tak jako hardcore a grind to. Někdy to je grind, ale tohle to se myslím si, že docela dá i s tou novou úpravou právě těch truhel, že se rovnou koupíte, to strašně ulehčí systém. Takže to by bylo k PvE. Máte tady 3 druhy PvP. Jedno PvP je Battleground, druhý Cyrodiil a třetí duelingování. Battlegroundy. Zase, jednoduše, dáme si to přes Findera, protože tam ani není jiná možnost, jak se do Battlegroundu dostat. Takže si tady zaklikneme, jaký výběr chceme. Můžeme si tady dát Deathmatch, Black Games, Landgrab, to jsou specifický, anebo si můžeme dát random a vždycky, když si dáte random, tak vám zase spadne na ten první nový den, co jdete například Dungeon anebo Battleground, těch 100 000 XP. Když si dáte specifický, tak bohužel na to to neplatí, což je pro mě velice zvláštní, ale si to z nějakého důvodu je. Takže to máte tady klasický Battlegroundy, který vás hodí do nějaký arény, kde budete s ostatníma hráčema. Je to po 4 a můžete to samozřejmě si domluvit svoji partu, kamarádu, udělat premade skupinu, anebo sami si jít za sebe nějaký Battleground. Další tady máme Cyrodiil. Cyrodiil je Open PvP, masivní Open PvP kolem světa Oblivion, jestli si pamatujete, jak tam byla ta věžička. Tak to je jeden velký kontinent, kde jsou hrady a frakce tam bojují mezi sebou. Vy si tady můžete vybrat, jestli chcete jít CP, což je Champion Points. A ty se chodí po 160, ale doporučuje se jít například 810, teda ten full, aby vás ostatní hráčové nezergovali, že větší skupina vás běhne a hledá ty s nižším levelem a ty rozstříská. Z toho pak moc velký požitek není. Jak vidíte, obě jsou full, to znamená, že hráči se pro novým patche vrátili, protože to zlepšilo framerate, takže teď ani není možnost, jak se tam dostat. V podstatě, ale myslím si, že ano, protože když to máte udělané jako home, to znamená, že já to tady mám, myslím, zaškrnutý jako home, tak tam mohu vstoupit do té kampaně, ale nemůžu odejít po dobu 27 dnů. Se tam jakoby uzamknu, abych právě nemohla přeskakovat zleva doprava, abych nemohla z toho CP do toho no CP a opačně. Pak tady máte standardy, to znamená, to vás takhle právě na těch 27 dní nelimituje a pod level 50 můžete jít, takže vlastně můžete jít expit do Cyrodiilu, když ještě nejste full level, to znamená těch 160 nebo nad 50. A Imperial City, to je zase město, vlastně je to, jak máte kolem toho Open PvP, kolem toho jakoby Oblivionu, tak uvnitř vlastně je to město jakoby napadený démonama a je to vlastně PvP a PvE dohromady, že vlastně vy tam můžete bojovat vlastně s nějakýma příšerama, plus vás můžou napadnout i hráči a vlastně tam získáváte speciální měnu, kterou můžete potom proměnit za zbroj anebo nějaký styly zbroje. Takže ještě poslední věc a to je duelingování, takže to znamená, že vy přiběhnete k nějakému hráči a buď můžete si takhle vybrat, jestli chcete invitnout do grupy, nebo dáte s ním duel. Já teďko duel dávat nebudu, ale to klasika jako v jiných MMO, prostě se začnete na místě prát mezi sebou.